Ahojky lidičky, dneska vlastně tam to video a dneska to bude něco o nás, když to tak vemu, a jsem tady dneska s návštěvou jménem Ančí. Tak, Mich. Hello. A pak Eliškou. Ahoj. Tak, asi bychom začali a budeme to trénovat koníky nebo ne? Jo, jedem na baru. Ne, akorát já nebudu trénovat, já spíš budu vydělávat šilingy, já mám všechny koně. Dobře. No, takže asi bych začala první otázkou, a to je, jak dlouho hraješ SSO. Takže bych začala, hraju to něco přes 2 roky, nevím to přesně, ale vím to, že to je už přes 2 roky. Tak asi bych teď šla na Ančí. Tak já s tebou hraju od 21.10.2023, neboli teďka to je čtvrtek, počkejte, kolika to je vlastně, čtvrtek 2.1. a toto hraju 439 dní. No, takže nějaký rok, přes rok, no to hraješ, dobře. No ano. Takže jako další by na to mohl odpovědět Mich. No tak já hraju přesně od 25.5. Od roku 2019, takže hraju něco přes 6 let. A vlastně to bude v květnu 6 let. OK, tak to je třeba jako hodně, což jsem třeba vůbec nečekala. Původně jsem třeba čekala, že budeš, ty řekneš třeba rok maximálně. No tak to, ne. No a jako další by na to mohla odpovědět poslední Eliška. Tak já hraju přes 5 let. Dobře, takže taky jako koukám, že jako Anči tady hraje Star Stable jako úplně nejmíň, nebo jako má nejmíň jako... Ano, nejkratší dobu, ano, neumím mluvit, takže nejkratší dobu. Ale až uvidíte další otázku, tak jsem na tom asi možná nejlíp, nevím jak je na tom Eliška, ale asi jsem na tom nejlíp. No, takže, kolik máš konů? Počkej. Tak začni míň. Jo, takže já mám koní přesně 53. Anči, můžeš mluvit? Tak já mám koní 138, ano, je toho hodně. No jo, podle mě se jako přibližuješ se k Tori, ale furt možná Tori má víc. Ne, Tori má míň. Jako fakt? Jo. Ty vy jste magoři. Tak my? No, tak já mám 22 koní jenom, bohužel. No. A Eliško? Já mám 29 koní. A další otázka, jaký plemeno je tvoje nejoblíbenější a proč? No, takže moje nejoblíbenější plemeno je teď Dartmoor pony. Proč? Protože je rozkošný a má hezký chody, takže proto. Anči, můžeš mluvit? Moje nejoblíbenější plemeno je Haflinger 3. generace. Budeme rozmluvit, když si to povídám o tom plemeni. No. Tak já mám v realitě tak Hafloušum docela velký, poněvadž na něm jezdím. A je to můj úplně oblíbený koník a prostě Hafloušové jsou pro mě rozstavělí, jsou takový malí, takže v realitě nebolí, když z nich spadnete. Líbí se mi i v sesku, jak jsou provedení, takový malí kulíšci mi přijdou. A takové prostě mám ráda. Takže asi tak. A to ty? No, tak moje nejoblíbenější plemeno je Dutch Warmblood, protože má fakt jako pěkný chody a navíc to byl můj první koupený koník,
který přistal v mojí stáji, když neberu základa. Takže ten vztah k ním mám trochu jiný než k jiným plemenům. Eliško, můžeš teď mluvit ty? Tak mám druhé plemeno je druhá generace. A líbí se mi jako jakoby udělaný. A líbí se mi strašně jejich chody. No tak. Dobře, takže... Plamen, já jsem ti nerozuměla. Co? Jaký je to plemeno? Tak, a jako další otázka... No, To přihneš. 4 minuty. jo, dobře. Kolikátý máš level? Takže já mám 15. level s pomocí a nebudu teď asi zmiňovat, jako když bude chtít, tak jo, ale mám takovou menší pomoc a teda mi jako levelí postavičku docela hodně, jako za jeden den mi udělala přes 2000 expů, jo, takže jako to je jako fakt hodně. Takže můžeš mluvit ty, Anči. Já mám 23. level a ten 23. level jsem si dělala kompletně sama. Jako kompletně. No, já mám taky 23. level a mám to stejně jako Anči, takže všechny ty levely jsem si udělala sama. Ano, a dobrý den, my můžete na mě potom počkat. A já tam mám ještě jeden závod. Já taky. No, tak vidíš. No. Eliško, tak můžeš mluvit ty. Tak já mám 23. level a už se blížím i toho 23. Dobře. Kolik máš vytrénovaných koní? No. Takže... Já mám... Pardon. Takže jako já mám asi ze všech nejmíň. A mám takový pocit 3 nebo 4 vytrénovaný koně. Jenom 4 vytrénovaný koně. Tak já mám a polovinu stáje. Dobře. No, tak já mám celou stáji, mám teda vytrénovaných 22 koní. Celou stáji, hezky. Dobře. Jsem asi jediná z klubu, která má všechny vytrénovaný. 2 minuty. Ok, dobře. Eliško, můžeš mluvit? Já mám vytrénovaných 20 koní. Dobře. Jako další otázka je, jaký je tvůj nejoblíbenější set? Takže můj nejoblíbenější set je klubový set, protože je velice pohodlný a je to i docela, je to hodně v hezkých barvách. A musím ovnerku a líderku velice pochválit, jaký barvy k tomu vymysleli. Tak můj oblíbenější set je ten, co teďka mám na sobě. Je to prostě set, když se mi nechce když se mi nechce vymýšlet, tak to je můj, tak to je takovej to-go set, po kterém prostě šáhnu, prostě po každý po něm šáhnu, když nevím co. A že to nesmí chybět. Prostě takový univerzitko. Jinak jestli se můžu zeptat, kolik mám minut do konce? No, radši bych to už nechala pak holky na další Všechno a ahoj. Můžeš prosím říct znova, jaký máš jaký máš ten svůj nejoblíbenější set? No, tak u mě je to taky klubový, protože je velmi krásný. Uvidí se ve všem koní. A je to taky kvůli tomu, protože modrá je prostě dobrá barva. Sice to nemá na fialovou, ale modrá je dobrá. Takže asi.
Kdo spadem asi teďka do Moodlandu, nebo Mich a Nina, kdo mě viděl, kterýma teďka jezdíme. Jo, já teď taky jedu. Tak to počkáš. Já teď taky tady jedu. Já jsem třeba pořád u fontány. Aha. Vytrénujem. No a Eliško, můžeš říct taky, jaký je tvůj nejoblíbenější set? Takže oblíbený set je klubovej, protože fotra je pěkná, taková luxusní. A hodí se ke všem koníkům, jak barevným. A přejím takový moderní, no. Takže jako další otázka je, co děláš nejradši za disciplínu. Takže já mám 2 teda disciplíny. Je to parkour a dresura. Obojí, protože mě to baví a hlavně k parkouru mě teda jako prostě parkour mě baví celkově. Alex, můžeš přestat si teď pouštět videa? Parkour, hej, jako kazíš mi video zase. Já to nebudu celý natáčet znova. Teď ten kus budu muset vystříhnout kvůli tobě, takže drž zubu už. No, takže mám dresuru ráda, protože mě k tomu přivedla klub, kde jsem. A začal mě bavit jenom díky tomu, že jsem přišla tady do toho klubu a teď se začaly dělat jako hodně drezurní srazy a ty mě přesvědčili o tom, že drezura je taky fajn. A jinak jsem do té doby třeba vůbec neměla drezuru ráda, možná mě kvůli tomu budete jako hejtit, ale teď už mám třeba jako hodně ráda, protože mě hodně baví. A teď můžu jít další, předám slovo tady Anči. Tak já dělám všestrannost, protože s každým koníkem dělám něco. Mich? No tak já mám nejradši parkour a dresuru. Dresura mě nebavila nedávno ještě, ale jakmile jsem vlezla jsem do toho klubu a zjistila jsem, že když něco pokazím, takže se v podstatě nic neděje, že se mi všichni akorát vysmějou, ale tak to už je vedlejší. Ale je to taky fajn a navíc ta komunita, ve který jsem, tak je fajn. A parkour jsem měla ráda už od začátku, prostě mně to přišlo fakt jako pěkný a hustý, že prostě můžete přelítávat přes překážky, které jsou klidně i 1,50 m jako velký. Jo, takže jako... Přesně, já to taky takhle měla. Takže jako... Mě to tak nějak přivedlo, hlavně k tomu parkouru. A teď přidáme slovo dál a to je Eliška. Tak, mě baví parkour a western, ale dresuru jakoby moc neumím, ale jako taky bych mě chtěla naučit. Ale jak mě baví ten parkour s westernem. Tak a teď je další otázka. Proč jsi skoupila dvougeneračního frýze? Takže já jsem si koupila dvougeneračního frýze, protože jsem zjistila, že bude odcházet, ale to nebyl hlavní důvod. Prostě jsem kolem těch dvougeneračních frýzů prostě jezdila a mně se ničemu začalo prostě hrozně líbit. A s mojí kámoškou, kterou nebudu zmiňovat jméno, protože taky jsme se, neříkám, že jsme se třeba přestali bavit úplně, ale už jsme takový kamarádky, jaký jsme bývali, tak jsme se rozhodli, že si je prostě koupíme a vyzkoušíme jak se na nich jezdí. Jenomže co jsme si je koupili, tak jsme obě dvě jenom naraz řekli, že je to jako fakt perfektní kůň a tak jsme si rozhodli, že si je vykoupíme. Jenomže já jsem rychle přímo ten den ještě jsem si je dokupovala, takže proto jsem si kupovala dvougeneračního frýze a takhle jsem se i k němu dostala, když to tak bylo. No, tak jako já jsem jednou
dvougeneračního Frixa už měla, jako kdyby ten díl jako vytrénovaný, ale jako dobře to mě jezdil, to bylo čestně, kdy byl vytrénovaný a potom jsem, jako kdyby jsem zjistila, že budou odcházet, tak jsem si i hned šla koupit tady paní Berry. Dobře. Tak může jít další a to je Mich. No tak já jsem se k dvougeneračním frýzákům dostala přes jednu youtuberku, kterou nevím, jestli chci jmenovat, ale hrozně se mi ty koně líbily. Když jsem je u ní viděla, tak jsem se šla podívat, kolik jako stojí a řekla jsem si, že 500 za ně nedám, že si počkám, až budou odcházet. Tak jsem si teda počkala a 2 jsem si z nich koupila a doteďka je miluju. A jsou to fakt moje jedni top plemeno vlastně. Takže tyhle ty frýzáky fakt miluju a přijdou mi i hezčí než ty novější. A Eliško? No tak já už ho mám dlouho a koupila jsem se ho, protože se mi nelíbil ten 3generační a chtěla jsem nějakého frýzaka, tak jsem si koupila tohohle za mě jako hezčího a mám ho strašně ráda.